Vlastně jsem vůbec neukázal, jakýho krasavce nám půjčili, tak aspoň dělám tady ještě u hotelu pár záběrů přímo na auto. Máme ho v téhle krásný červený. Vlastně nevím, jak u ně se tam ta červená tady v Americe liší od té, co máme v Evropě. Ale to mi klidně někdo tam dopište nebo řekněte. Tak jdu znovu vyzkoušet FSD, tentokrát v Quebecu se zapůjčeným Y, přímo tady v největším servisním centru Tesla, co tady mají. Tak uvidíme, jak si povede. Tak. Tak jsem zvědavej, co auto udělá. To vypadá, že FSD zrovna na začátku zblblo. Tak dávám další pokus při výjezdu ze servisu. Aktivuju autopilota a jsem zvědavý, jak se auto rozhlídne, protože sám nevidím za ten nákladák. A vypadá to, že jo, auto se rozhlídlo dobře a jedeme. Tady je teda ta trasa k hotelu zrovna jednoduchá, protože ona vede podél hlavní silnice, tamhle o kus dál mě to musí na tu hlavní silnici navíst a uvidíme, jak se s tím poradí dál. Tak blížím se k místu, kde je trošku jinak uspořádaná silnice, tak jenom kouknu, jak se auto chová. Jo, jede naprosto přirozeně, plynule, bez zaváhání. První pocity jsou vlastně stejný, jako když jsem testoval v Miami. Teď teda jsme v Y a nevím, jestli se trošku liší tady v Kanadě, protože některé auta do Kanady ku podivu importují z Číny, takže vlastně některé ty kusy jsou vyrobený v Číně a ne v Americe, tak jako většina prodávaných vlastně na americkém kontinentu. Tady uvidíme, jak si poradí vlastně s tou odbočkou. Je tu stopka, takže auto správně čeká na to auto naproti, ale teď by mělo jet podle jejich pravidel, protože jsme byli teď my v pořadí a přesně tak reaguje. Teď sám nevidím na semafory, jo, už je vidím, protože jsou vždycky naproti, tady je furt takový ten americký styl toho a jo, auto si pěkně najde pruh a jede samo, perfektní. A tady mám opět stejný pocit jako v Miami, že když tady člověk poprvé nezná, jak fungují vlastně přesně ty pravidla, teď ještě kouká, kde jsou vůbec značky, semafory, jo, protože já nevím, jestli to bude vidět na tom videu dobře, ale tady ty semafory jsou trošku jinak umístěný. Aha, tady asi auto čekalo na potvrzení přeci jenom plynem, že to chci projet. Musím teď dávat větší pozor teda, jestli to vyžaduje to potvrzení jako v Evropě. A ne, tady to projelo samo, ten semafor. Takže se přiznám, že nevím, proč tam přibržďovalo, nebo jestli to bylo kvůli těm protijedoucím autům, že tady vlastně vidět, že nedělám nic, nemačkám nic a prostě projede ten semafor normálně na zelenou, tak jak má. Jo, takže musím si dát větší pozor, teda čím to bylo to před chvílí. Teď zkouším, jestli mi FSD pustí trošku přes předpisy, že jsem nastavil 55 a opravdu jelo, teď už teda přibržďuje se kvůli dopravě, takže umožňuje i dávat trochu víc. Pak za chvíli zkusím teda maximum, ale už jsme zase na červený. Tak teď se zdá, že mi umožňuje nastavit skoro libovolné číslo jako na rychlost, takže až do nějaké asi celkový maximální rychlosti, což je mi teda až divný. Ale uvidíme, schválně chvíli nechám, jak se to hodně rozjede. Tak už jsme příliš blízko centra, takže mě asi auto neumožní se tady rozjet víc. A teď před námi jede další Tesla, takže auto nezrychlí, ale teď by mohlo teda zrychlit. Protože mě aspoň v jiných místech zrychovalo to auto výrazně víc, když má nastavená větší rychlost. Možná jestli přeci jenom po městě je trošku klidnější a jo, 60. Aha, tak když jsem nastavil víc, tak on jde nejvíc 60 na 50. Takže je taky dobrý vědět. Jo, protože prostor tady je, auto mohlo jet rychlejc, dokonce, že před těma křižovatkama asi nepatrně jakoby přibrzdí, nebo taky jako jede opatrnějc, podobně jak by asi člověk jel, že vždycky zaváhá. Tak, teď se dostávám do situace, kdy jsem tady jel večer a sám jsem odbočil špatně, že potřebujeme vlastně druhý pruh doleva jet jakoby, takže auto si samo najelo tak, aby vlastně odbočilo pak přirozenějc, jak má. Tak, teď se auto se samo rozjelo ze semaforu. Chtělo teda, trošku držím volant, takže jsem trochu na volant teď sahnout musel. A teď by nám mělo ukázat vlastně to odbočení tady mírně doleva. Jo, takže se drží tady jo, na tu hlavní třídu a jede naprosto ukázkově. Jo, teď se auto samo snaží přejet do levýho pruhu, protože za chvíli za 400, jo, teď už 300 metrů budeme odbočovat doleva. A
i za náma bylo jedno auto, ale jelo přiměřenou rychlostí, bylo tam místo, takže opravdu to FSD tam správně najelo. A řekl bych, že prostě reaguje jako zkušený řidič. Jo, prostě zablikalo, jasně dalo najevo pohybem auta, že tam chce vjet, to auto za mnou ho jako nějak jsme neohrozili, ale bylo tam opravdu místo tak akorát, že možná by někdo i zaváhal, jestli se tam vlastně cpát vůbec. Tak, už jsme u toho místa, kde potřebujeme odbočit kolmo doleva. A tady taky bylo takový trošku zúžení, to jsem zrovna vypl kameru, ale auto prostě jelo naprosto přirozeně, zařadilo se do toho okolního provozu. Teď tady vlastně vidíte, jsou proti nám protijedoucí auta, já to možná trošku to přiblížím, ať je to vidět jasněji, ta situace. A auto opravdu čeká, už nám tady padá vlastně oranžová, ale i tak se tam vrhneme. Odbočíme, tady byli chodci, jako na displeji byli vidět, takže doufám, že auto reagovalo správně. A teď mě teda upozorňuje, protože začalo pršet, že může být trošku horší chování full self-drivingu, vyskočila notifikace. Tak uvidíme, jak se s tím tady poradí dál, ale tamhle už ta druhá budova, to je třetí z toho dlouhu, potom ta bílá, je ten hotel, kam jedem. Vím, jak si poradí ještě tady s posledníma metrama. Tam je tady navíc jednosměrka a jestli koukám dobře, tak to možná i zrovna chce odbočit špatně do té zakázané jednosměrky. Tak schválně to auto nechám, jestli to udělá. A zdá se, že tam opravdu se chce nacpat. Jo, no, fakt se tam chce nacpat, ku podivu. A je to tady zakázaný. Takže tady je vidět, že by tam nemělo to auto vůbec jezdit. Já to tak radši vezmu. Takže tady chtělo odbočit špatně, ale nevím, to bude asi mapovým podkladem, no, proč to je. Nicméně, já to zkusím ještě tady takhle dát. Aha, jo, už bere, že je to complete, takže nechám ho tady jet. Jo, našel si trasu do kolek, že teď by to objel. Takže vypadá to spíš na chybný mapový podklad, protože vidím, že tu furt ukazuje tu cestu tam do té jednosměrky, kam nemá jezdit, tak možná to změnili teď nedávno. Ale jsme na místě, jsme u hotelu, vyjdu tedy na parkoviště a jdu pro rodinu.